Ano. Točíš? Točím, Bonu. To má zadní nohy, to má nejlepší zadní nohy na celé výstavě. Podívej se, to je 7letá, ta 8letá, 8 taky má pevný hřbet. Pevný, ano. Voda. Vůbec to nevypadá. No, to je něco. No, smavlo. Byla světlejší, no, když jsme tam byli. Teď si udělej fotky, protože teď sice už začal líhat taky, ale vypadá furt víc. Bude tam zítra? Bude určitě, ne zítra, v neděli, jo, zítra neděli. Zítra bude. Aha. Ty jsi nevzal foťák? To mi ještě přivedu. Ale já jsem vzala filmy, ty Na mě, že jsi tam nezapomněl Jitku, hele. My jsme sjeli ten kopec a já říkám, a kdo vzal foťák? To jste se měli vrátit. Až dole jsme, už jsme... Mravenec vzpomněla, že jsme se tím tady nějakým raveništi ještě vzpomněla, že jsem raven. To budou dobrý komentáře. Tak tady to nafotíš, já si zítra nafotím na zacipu. Já jsem udělala nějaký fotky. No.